Zdravím, dneska se podíváme na to, jak rootnout model Sony Xperia Z1 verze Androidu 4.4.2 KitKat, respektive jak se dopracovat k rootnuté verzi 4.4.2 KitKat. Tak, co budeme potřebovat? Tak určitě to bude samotný telefon Sony Xperia Z1, USB kabel pro tento telefon a budeme taky potřebovat balíček, který lze stáhnout z odkazu, který je pod videem. Ještě pár slov než začneme. Mobil by měl být ideálně plně nabitý a za všechno, co tady vidíte na tom videu, nenesu zodpovědnost, děláte to na vlastní riziko. A ještě jedna věc, ten návod je opravdu krok po kroku, takže by to mělo zvládnout opravdu úplně každý. Takže v prvním kroku je potřeba stáhnout balíček, který je dostupný pod tímto videem. Takže po stažení balíčku, který měl asi 2,5 GB, tak je potřeba ho rozbalit. Než se mi to rozbalí, tak vám prozradím, jakým způsobem budeme dneska postupovat. V prvé řadě zálohujeme samozřejmě své data, v druhé řadě přeflashujeme stávající Android na Android 4.2.2, dále ho rootneme, nahrajeme Xrecovery a následně updatujeme na verzi 4.3 a posléze na verzi 4.4.2 a potom samozřejmě nahrajeme naše data zpátky. Po rozbalení složky si tu složku otevřeme a řekneme si něco k jednotlivým souborům. Tak ten první, to je verze Android 4.2.2, který budeme používat jako první. Druhý soubor je verze Android 4.3 pro Xrecovery. Další soubor, který je pod tím, je taktéž 4.3, ale pro FlashTool. Pod ním se nachází soubor Android verze 4.4.2 pro Xrecovery, pod ním je 4.4.2 pro FlashTool, pak zde máme program FlashTool, pak zde máme aplikaci pro root, pak zde máme Sony PC Suite a v poslední řadě zde máme Xrecovery. My pro tvorbu zálohy použijeme právě zmíněný Sony PC Suite, takže ho bude nutné nainstalovat. Tak, teď je velmi důležité, abyste při dalším, respektive až ta aplikace naběhne, tak dali spustit a ne přeskočit. Tady to máme, spustit, další a dokončit.
Nyní jsme skoro připraveni zálohovat ty naše data, ale předtím, než se na to vrhneme, tak vám ještě ukážu, že mám opravdu verzi Androidu 4.4.2, jako asi většina z vás, která chce dneska vlastně dělat ten root. Tak, si jdeme si, kde to máme. Informace o telefonu. Verze, nevím, jestli tam něco vidíte, ale je to 4.4.2 opravdu. Tak. Nic, jdem na to, jdem připojit telefon, budeme chvilku čekat, než to nainstaluje. Ve chvíli, kdy se to nainstaluje, tak se nám přibydou vlastně tady v té nabídce napravo pár políček, momentálně tam ještě nevidíme. Tak, už by tam mohly být. Tak a jsou tam. Tak, my potřebujeme zálohu, takže posuvníčkem si jdeme doprava. Tak a mám to tady spustit. Program si dotáhne nějaký soubory potřebný k tomu. Tak neděste se, já už tam zálohu jednu mám, takže udělám ještě jednu, aby jsme měli krok po kroku, takže zálohovat. Tak stačí mi kontakty, protokol o volání, zprávy, hudba, videa, fotky a obrázky, to mi stačí. Další. Tak, trošku to zrychlíme. Aplikace nepotřebuji, si můžu stáhnout znova. Tak. Super, nějak to nazvem, aby jsme se v tom vyznali, tak já si to nazvu dneska je 5. tak 5.4.2014, takže 14. Další. Tak, zase to trošku zrychlíme. To záloha tady není do zítra. Tato část je čistě volitelná, samozřejmě kdo chce to dělat bez nějaký zálohy dat, tak tenhle krok může úplně přeskočit. Ale počítám s tím, že třeba ty kontakty asi není špatná věc mít zálohovaný a ty SMSky taky, případně obrázky, videa. Tak, máme to tady, máme provedenou zálohu, PC Suite můžeme zavřít. Nyní je na řadě instalace programu FlashTool, takže otevřeme ho. Tak, next, install. Tak, trošku to se zrychlíme. Tak, next, finish. A v dalším kroku je potřeba instalovat ovladače, to znamená, otevřeme si C, nebo kam jste to nainstalovali. Já to mám na C, Flash Tools a složka Drivers. Je tam zase balíček, který otevřem. Tak. A teď je potřeba instalovat správný soubory, co má next. První 2 zaškrtneme. Všechno, co je Xperia Z1, to je 1, 2, 3 a poslední řádek. Install. I kdyby se vás to ptalo na něco, tak to prostě chcem přesto nainstalovat. Další instalace ovladačů, super, máme je tam. A dokončit. Tak, finish. Tak a když už jsme tady v tom, tak tam rovnou přihodíme tenhle soubor
tenhle soubor a tenhle, všechny s koncovkou FTF. Můžeme to dát výjmout, teď se nám tam rychleji přesouvá. Takže zase Flash Tools a Firmwares. Nyní už můžeme přistoupit k samotnému flashování. Mějte na paměti, že všechno, co je v tom telefonu, bude ztraceno. Ještě opakuji, telefon by měl být nabitý v ideálním případě na 100%. Tak, než se na to úplně ještě vrhneme, tak vám ještě ukážu, že ty data v tom telefonu opravdu mám. A že tam opravdu potom vrátíme zpátky. Jo. Tak, ale teď se důležitější. Vlezeme do nastavení. Dáme si informace o telefonu. A poklikáme na číslo sestavení. Tím se nám otevře možnost pro vývojáře. A zaškrtneme ladění USB. Jo, jinak bychom to asi těžko flashovali. OK, tak. Já si teďka pustím Flash Tool. Telefon si tady odložím. Tak, kde to máme? Flash Tool. Tak, ano, chci ho spustit. Tak. No, není. Ten telefon vypneme. Samozřejmě, než ho vypneme, tak je potřeba ho vypojit z USBčka, takže vypojíme USBčko a následně vypneme telefon. Nyní už budeme pracovat s programem Flash Tool, takže ikona blesku, necháme Flash Mode a dáme OK. Vybereme firmware 14.1 a nějaký drobný. Flash. Tak, teď počkáme, až si to připraví. A vyčkáme, až nás aplikace vyzve k připojení našeho telefonu. Držíme spodní tlačítko hlasitosti nebo na snížení a připojíme USB kabelem. Tak. Prima, nefunguje to? Ne, nic se neděje. Odpojíme kabel. Zase dáme ikonu blesku. Flash mode, OK. Znovu vybereme ten firmware 14.1 a dáme flash. A uděláme to ještě jednou. Vyčkáme, až nás aplikace vyzve. Jestli nás teda někdy vyzve. Držíme tlačítko snížení hlasitosti a připojíme USB kabel. Tak, nyní ho můžeme pustit. Vypadá to nadějně. Tak. Jen pro vaši informaci, pokud byste chtěli zůstat na této verzi Androidu 4.2.2, tak je to samozřejmě možné, protože s tímto imagem nestrácíte e-mail. Ve chvíli, kdybyste tam nahráli tu verzi, co je tady na fóru, tak byste ten e-mail ztratili a ten telefon by se nepřihlásil do sítě.
Tak, povedlo se nám přeflashovat, to znamená, že teď můžeme telefon odpojit. A telefon můžeme zapnout. Nechte mu klidně minutku, než se s tím trošku vyrovná. Doufám, že tam nejsem moc vidět. Jo, to první najíždění mu trvá trošku déle. Tak, dáme si češtinu. Odklikáme. Tak a máme tady verzi 4.2.2. Hned si koukneme, jestli to tak opravdu je. Takže nastavení. Informace o telefonu verze 4.2.2. Doufám, že tam tady to vidíte. Tak. Opět klikneme si, nebo poklikáme na číslo sestavení. Zpřístupní se nám položka možnosti pro vývojáře. Otevřeme, zaškrtneme ladění USB. Tady. A ověřit aplikace na instalace přes USB, to vyklikneme, to tam nebylo. Super. Tak, ještě vám ukážu, že ty obrázky se opravdu smazaly, že tam žádný data nezůstaly. Tak. Teďka přistoupíme k samotnému rootu, takže otevřeme si složku. Tam, kde jsme si to rozbalili. Tak a bude potřeba rozbalit ten root. Takže otevřít, rozbalit vše. Tak, naštěstí to není moc velký, takže to jde rychle. A ještě si rozbalíme to X-Recovery. To znamená zpět, no zavřeme, otevřeme znovu tu složku, kterou jsme si rozbalili na začátku. Tak, ta poslední zabalená složka. A taky ji rozbalíme. Tak, naštěstí taky není velká, takže to jde tak rychle. A nyní přestoupíme k samotnému rootování. Takže připojíme USBčko. Můžeme zavřít. Tak. Nic instalovat nepotřebujeme, takže přeskočit. Ježiš, nechci novou verzi, dám si ji tam sám. Tak, otevřu si složku root a run me. Dále vybereme možnost 0. Tak, a teď můžeme jenom a jenom čekat. Neděste se toho, ten telefon se sám restartuje. Tak ve chvíli, kdy se nám restartoval, tak můžeme odkliknout třeba Enterem.
Tak. Přeskočit. No, teďka vlezem do menu. A je tam. Tak, super user. Zavřít. Zavřít. A otevřeme si Xrecovery. A dáme install jedničku, tak se nám to nainstaluje a bude to chtít povolit, to znamená, musíme to dát povolit. Tak. Telefon se restartuje. Tak a bude potřeba vybrat tu první položku. Jo, takže reboot system now. Telefon se opět restartuje. A ve chvíli, kdy naběhne, tak je to úspěšně dokončené. Tak, asi jsem libovolný tlačítko. Nacvakám pin. Přeskočit. Tak, super. Tak, teď můžete použít jakoukoliv klávesu, třeba Enter na ukončení. Tak, tuhle složku zavřem, tu už potřebovat nebudem. Tak a tyhle dva soubory skopírujeme na SD kartu, pokud ji nemáme, tak do paměti telefonu.
Tak, hotovo. Nyní můžeme zavřít tuhletu složku, tu nebudeme potřebovat. A můžeme přistoupit k samotnému X-Recovery. Odpojíme USB kabel a vypneme mobilní telefon. Tak při zapínání je potřeba ho zapnout a držet tlačítko pro snížení hlasitosti. Ve chvíli, kdy se nám rozsvítí zelená dioda, tak ho pustíme a zmáčkneme ho znova. Držíme, pustíme a zmáčkáme znova. Tak, naběhneme X-Recovery. Takže klikneme na Wipe. Dále A20 Wipe. A pozor, teď zaškrtneme všechno, kromě SD karty, případně pokud jsme kopírovat do vnitřní paměti, tak kromě vnitřní paměti. Posuneme posuvníkem, back, vrátíme se, dáme factory reset, super, vrátíme se, dáme install, vlevo nahoře, no a vybereme, to znamená SD karta a chcem tam tu 290 nacpat, takže klik. A čekáme. Tak, doinstalováno, pozor, pro boha, teď musíte přes zpětnou šipku ještě reboot a power off. Protože ve chvíli, kdy to uděláte jinak, tak to můžete dělat celý znova. Tak, pustíme si zase Flash Tool. Ano. Opět dáme blesk, Flash Mode. Teď pozor, vybereme ten firmware 290. Opět to samý. Počkáme na výzvu, držíme spodní tlačítko hlasitosti a připojíme USBčko. Super, povedlo se. Flashování doběhlo. Super. Zase ten telefon klidně nechte, odpojte USBčko a ten telefon klidně minutku nechte, než se srovná. Jo, tak. Zapneme ho. Jak říkám, bude to trvat trošku díl, přece jenom je to jeho první start. Trošku očistím, on to moc nepomůže, ale aspoň něco. Tak, zase to dlouho nabíhá, toho se neděste. To nejtěžší už máme za sebou. Tak, tam za nám Pain. Češtinu. Klasika, odklikáme.
Tak, leznu do nastavení. Tak, informace. Tak, vidíte, že už tam je 4.3. Verze Android. Tak, poklikáme na číslo sestavení. Opět vývojář, takže možnost pro vývojáře a ladění USB. Zaškrtnout. Super, OK. Jo, super user tam zůstal. Tak, opět vypneme mobilní telefon. A to samé v bladě modrým uděláme znovu, takže zapneme telefon, držíme spodní tlačítko hlasitosti, ve chvíli se nám rozsvítí zelená dioda, pustíme a držíme ho znova. Takže se nám rozsvítila, pustil jsem ho, držím ho znova. Jsem tam a udělám zase to samý. Vibe. A20 vibe. Zase všechno zaškrtnu, pokud jsem to měl na interní kartě, tak nezaškrtávám interní kartu. Back. Zase factory reset. Back. Tak, install. A nyní vyberu Android 4.4.2. To znamená, že to je 6.8.1 s koncovkou a Corfim to Flash. Tak. Hotovo. Zase pozor, pojďme přes tu zpětnou šipku, ať to nemusíte dělat celý znova. Takže šup, reboot a power off. Tak. Je to tam. No. Teďka je potřeba si nastavit zase Flash tool, takže blesk, flash mode, vybereme ten poslední firmware a čekáme. Tak, aplikace nás vyzývá, držíme spodní tlačítko a připojíme USBčko. Tak, super, napojilo se nám to a flashem. Tak. A je to hotový. Tak, odpojím USBčko, zase nechte tu minutku tomu telefonu, on se musí srovnat. Tak. A jsme ještě nějaké rychleji, tak, už to jede. Zase se ničeho neděste. Je potřeba tomu dát trošku času. A zde už vidíme novou animaci KitKat. Tak. Počkáme, až se to nastaví, neděste si jazyku, pak ho přenastavíme. Tak OK, to co campaign. Tak. Ještě jednou a lépe. Tak.
češtinu. No, proklikáme se nastavením. Tak já si ještě vypnu datový přenosy. Tak, OK. Nyní mrknem teda, jestli tam fakt ten Android 4.4.2. Je to tam. Tak, koukneme, jestli to máme super user. Je to tam taky. Tím pádem máme splněno. A teď už nám zbývá jenom obnovit zálohu. Připojíme USB kabel. Flash tool můžeme vypnout. Zase to otravuje. Jo, opravdu tam nic nemám. Tak, ale můžeme zavřít. A pustíme si Sony PC Suite. Najedeme si zase na zálohu. A tentokrát vybereme tu zálohu a dáme obnovit. Tak, ještě si budeme moct vybrat, jestli to tam chceme všechno. Já jsem si tam nechal v podstatě ten protokol o tom volání, SMSky, videa atd. atd. Tak, ano, chci to obnovit. Teď už můžu jenom čekat. Ten čas místo, aby klesal, tak stoupá. Tak, dobrý, už leze dolů. A možná, že se dohrabíme k konci. Takže nám to stoupá. No, tak už to vypadá, že bychom se tam mohli dohrabat. Tak, paráda, jsme tam skoro. Nějaký dlouhý 3 vteřiny. Tak, super. Odpojíme USBčko, vypneme telefon, zapneme ho. Jednoduchý jako facka. Tak. Vypneme to nejdřív, odpojím, vypnu. Tak, zapínu, zapnu. Chviličku si počkám. Jo, vidíte, že už je to opravdu svižnější, že to není jak ten první start. Celkáme pin. Tak, zprávy jsou tam, obrázky jsou tam a protokol o volání je tam.
Tak, tímto já se s vámi loučím. Děkuji za pozornost a třeba u nějakého dalšího videa se budu těšit.